Vítku, pardon, pardon, já jsem tady. Nějakého človíčka. Ne, a co máte? Beránek, kohout nebo zajíc? Beránek, kohout nebo zajíc? Kohout. Děkuji. Chceš jakoukoliv barvičku? Kterou barvu? Tak tady nahoru zmáčknout a pevně. Aha, a můžeš vyrát zmáčknout a Co na ty, ale já vám to udám. Já se, no a ještě jaký.